tomhle videu bych chtěl ukázat tenhle limitovaný nůž damaškový od Victorinoxu pro rok 2015. Po první historii je tady na těch 103 mm damašek, tady na těch 130 mm nožích. Nůž dodávaný v dárkový kazetě. Tyhle nože byly prakticky okamžitě vyprodaný. Jednalo se o sérii 5000 kusů. Každý z nožů je číslované, je to tady pod vývrtkou. Doufám, že to tam bude vidět. Kromě té damaškové čepele jsou takhle otvíráky, ty už jsou v klasickém provedení. Takže tohle je damašková limitovaná edice pro rok 2015 od Victorinoxu.